To nic jdeme na to. Já jsem chtěl vzít lidu. Čáry čus lidi, my vás vítáme u dalšího videa a dneska je tu slibovaný unboxing balíku, který nám přišel z magicstudia2000.com. Já bych do toho ještě dodal takový dodatek, že takhle rychlou dodávku jsem v životě nezažil. V 9 ráno mi napsali e-mail z Magic Studia, že poslali vlastně balík a krátce po obědě už mi volal týpek z PPLK, ale kámo, pojď před barák, máš tam balík, tak já yes, je to tam. Ale chtěl jsem počkat na Péťu, takže jsem vlastně čekal asi hodně dní. Dlouho, skoro týden. No, asi 4 dny jsem čekal, než to vlastně spolu rozhodně, takže jdeme na to. Má to přesně 3,05 kg, takže jako pecka. Tak jo, Péťo, ale to volím tě dělat první tak. Já se teda přiznám, že nemám u sebe nic, čem bych to jako našel. To se udělá takhle. To se jenom takhle odtrhne, ty už máš připravený. Já jsem se už toho díval. Ne. A zase to zabalil. Ne, takovouhle foliovat, no. Já bych si to možná i věřil, že si to normálně bude dělat něco z toho. Co jsem chtěl, ten Megabit. A ten je na tom ten nejlepší, jo? To si nechám já právě. Ty si nech obsah, já si nechám ten obal, že jo? Proto si taky chtěl. Tady. Dáš blbě. Ty vole, Ikea, kámo. Ty vole, oni nám poslali normálně... To je moje budka na hrdličky. Normálně ptačí budku. Budka na hrdličky. Děkujeme Magic Studiu za ptačí budku. To jsem si vždycky přál. Paráda. Já možná... Nevadí, Já jsem si tady přičaroval kouzelný nožík, kterým teďka přerušíme tu izolačku. Doufám, že to nějak půjde. Jo, paráda. Ty vole, teď rozříznul do rekvizity. Teďka jsem proříznul asi karty, doufám. Teď rozříznul jedny fontánky. Paráda. Tak Peťo, jdeme na to, přiznám si strany. Jak jsem čekal, je to prostě plný papíru. Tak tohle je úžasný, Máme tady normálně věnování přímo pro Davea a Petra a seznam všeho, co tam je. To je tady hodně papíru. Jako masakr. A je tady plno skartovaných papírů. Yes. Úterý 14. března 2017, to bylo minulý týden. Takže to máš fakt doma dlouho. A abys mě to nějak neokrad, tak tady máme i seznam všeho, co tam je, takže já si to zkontroluju. Peťo, sněží! Mimochodem jsme u mě doma a nevím, kdo tohle bude kurva upírat. Já to hodil jako rekvizitu. A takhle by to Peťo vyslyšel. Já jsem vyhodil jako rekvizitu před chvílí. Tak ji najdi. Tak, a kámo, nevím, kam letěla. Tamhle, míčky, no jasný. Míčky, ano. Takže, co tady máme? Máme tady bordel jako Máme tady bordel. Ty krás. Jako první věc, co tady vidím a strašně se mi líbí, tady máme... Je to haj. Tady máme karty Cartoon. Ty jsou úžasný, co? Děkuju. Takže takhle se dělá, že? Co tady máme? To zbytek je minuty. Ne. Jo, tady to taky pecka, no. To je moc dobrá věc, to jsem viděl video s provedením a je to fakt jako... Co tady máme dál? Míčky, tak to už máme. Klasický sponže, klasika. Určitě jste viděli někde na Street Magic nějaký video, to... Co tady to? To nevím. Víš, co to je? Jo, vím, to je pro mě. Nebudem to říkat, co to je? To je pro mě. Jo, tady máme vlastně rozplácnutí kostky. A to je úžasná věc, to vám určitě předvedu to někdy. To už byla soutěž, jo? Tady to byla soutěž a máte normálně kostku a tady rozplácnete, to je super věc. Tady máme karty Noc, červený a modrý. Je to vlastně třetí verze a je tam prostě taková pecička, ale o tom se zmíníme asi až v dalším videu. Točíme recenzi, protože tyhle karty, co umějí tyhle karty. Tak to je největší masakr všeho. Bože! Tak, co to je? Espresso. To jsou nějaký kávový karty. Espresso. Je to z té mental deck, no máte jak se jmenuje? Nespečka. Jo,
Jasně, mentalismus, to je prostě to. ESP karty luxus. Tak pojďte teď něco mě zajímá tohle velký. Jo, to je super věc. To jsem si tam hodil na ten seznam já. To je růže měnící barvu, to použiju na svých vystoupeních. Jo. Úplně bomba to. Sice to zabalení nějaký petlahvy, ale každopádně... Petlahvy, to je na tenisáky, to je na tenisáky. Jasně. Tak. Každopádně je to super věc, to si nechám já. A všechno si dáváme hezky k sobě a počkáme, až David tady bude uklízet. Tady máme trik s 20 korunou, nebudu více prozrazovat, protože bych prozradil samotný trik, ale určitě se na to někdy podíváme blíže, samozřejmě. Tady máme dál tiskárna na peníze. Takže nejenom, nejenom, že prostě máme takový skvělý život, že vystupujeme za honorář, a ne malý honorář, ale ještě si ty peníze můžeme tisknout, takže teďka nemusíme pracovat. Pískací karty. Tak tohle je největší masakr všech dob. Jako ten bordel se mi tady docela nelíbí. Tady ten balíček je úžasný v tom, že ho vyvinuli speciálně pro házení. Takže pokud jste v nějakém našem videu viděli, jak házíme karty, tak teďka budeme házet tady s těma kartama. Protože jsou dokonce nějak upravený, že při tom hodu pískají, což je prostě úžasný takový zvukový efekt. A tady těm kartám se ještě dostaneme, protože to není jenom ten samotný balíček, co něco umí. A máme pro vás i speciální překvapení. Jo, ještě k tomu balíčku něco speciálního, co nikde jinde nenajdete. Nikde jinde. To je pravda. To je prostě pecka. To je pouze od nás. Takže Magic Studia 2000. Takže společně se pro vás připravili takový malý velký dárek. Takže se určitě budeme těšit na recenzi, protože až vám ukážeme, co s tím všechno jde. Pecka. Jdeme dál, Peťo, děkuju, to jsem přesně potřeboval. Máme nějaké další balíčky. Jsem zvědavý, kdo to bude uklízet tady. Já řeknu. Jo, tady to je ten elektrik, že jo? Jo. Electric Deck, to je pecka. A tady máme Cartoon 2. To je pro mě, ne? Co? Tady je Cartoon 2. Je to možný, to. Takže tady máme ještě karty 2. A tady je ta jednička, ta která je k sobě. Tady ty dva balíčky se liší v tom, že na konci mají vlastně celkově mají trošku jiný ten design toho obrázku, který se promítá. Tady s těma kartama projíždíte. Tady ten vytahuje karty. Tohle vytahuje karty z klobouku a ten druhý to vystřelí. Tady X-Ray Deck, bonzáček. Tak tenhle balíček se přiznám neznám. Je to nějaký bestseller. Já taky ne. Na to se podíváme, to může být zajímavý. Tady je ještě nějaký popisek vzadu, ale se podíváme příště a určitě na většinu tady těch věcí se pokusíme napsat udělat nějakou recenzi. To je masakr. Peťa poprvé v životě vlastní Electric Deck. Já jsem si ho jeden čas dokonce vyráběl, ale byl tak špatné kvalitě, že se mi do 2 týdnů prostě celý zničil. Takže teďka mám originální a to je prostě, na to jsem se těšil nejvíc snad. To je prostě skvělý. Je to blázen. Každopádně tady máme Cartoon 2 tutoriál od Magic Studia přímo. Kdybyste nevěděli, tutoriály. Luxus. Jo. Cyborg Shuffle. To je taky super věc. Tady to je perfektní věc na vystoupení, pokud někdo z vás dělá prostě nějaký vystoupení, tak tohle je bombastická věc, určitě se podívejte na video s provedením. Jo, to jsem viděl. Jo, já už vím, co to je. To si s divákem můžete zahrát takovou super hru a on vlastně hledá to křížový ESO a nikdy ho nenajde. To je prostě paráda. Tady je docela zajímavý katalog. Jo, asi jenom takhle rychle prolistuju. A jsou tam různý jakoby triky. Takže na to se asi pak podíváme potom blíže, protože to tady se nebudeme procházet. Ale jsou taky ty, které se známe i neznáme. Hodně zajímavý věci. No, ale to je moje, no. No, tak to jsou taky ty. No, ale jsem si objednal taky karty, prostě. Kapesní. David je poslední dobou trošku krátkozraký, tak jako si musel objednat karty, které mají asi 2-4. A ten na Flary šel. To je asi vše, už tam asi nic nedali, ale jako já si myslím, že je to dostatek teda. Tady ještě ty papírky, jako ty si samozřejmě necháme taky. Jo, ty jsou na to nejlepší. Zkusíme nějak poskládat a zjistit více o Magic Studio, protože to určitě od nich nějaký faktury, takže to poskládáme. Každopádně
Mám tady nehorázný bordel a doufám, že to nějak uklidíme. No, já se k tomu nehlásím. Na závěr bychom teda chtěli strašně moc poděkovat e-shopu magicstudio2000.com za tenhle úžasný balík, který přišel, jak říkali, extrémně rychle. Extrémně. A my se tady porvem o to, co si kdo nechá a co vlastně dáme na třetí hromádku pro vás do soutěží. Přesně tak, něco i pro vás, samozřejmě, ale uvidíme, co z toho vybereme. Uvidíme, co z toho vybereme, protože my bychom si nejradši nechali všechno. Nejradši bych si všechno nechali takových to řeknu. Ale jako, nezapomínej na to, že já jsem ten, kdo má nůž, takže si ještě rozmysli, co si teďka vybereš. A tohle bude asi od nás pro dnešek všechno. Já se s vámi loučím a... Počkej, já si taky naberu. My se s vámi teďka pro dnešek loučíme a následují dalšího videa. Čau! Pro více videí klikni odběr, jaké video si přeješ příště, napiš do komentů. No a nezapomeň kliknout na zvoneček, aby ti chodili upozornění a měl si naše triky jako první.